Dnešním hostem v Party Servisu je kapela Back Office. Ahoj kluci. Čau. Ahoj. Já musím říct na začátek hned, že kluci hrozně řešili vlastně, jestli jim to sluší a tak. Musím říct, že jim to opravdu sluší. Nejsem teda ženská, ale fakt jako, že to tričko krásný, že tady bunda. Mimochodem, my tady máme hroznou zimu ve studiu, tady je hrozná zima, takže vlastně tady kolega si vzal zimní bundu. Nicméně kluci, pro ty, kteří vás neznají, možná byste se mohli trošku představit. Vy jste kapela teda Back Office, co hrajete za hudbu? My jsme Back Office, hrajeme takový pop rock, hodně se, nebo trošku se stylizujeme do těch britských ostrovů. A hlavně těma bundama teda. Je to hlavně těma bundama, trošku do Švýcarska tak. A teď jsme začali dělat ty písničky v češtině, dělali jsme vlastně donedávna jenom anglicky, teď jsme trošku přišli na češtinu. A no, hrajeme kde se dá, jsme objevili pár festiáků přes léto, děláme na nový desce. Připravujete nějaký nový klip? Nebo nový klip už je hotový? Ten bude, teďko děláme na nový písničce, kterou vlastně doděláváme a jakmile bude hotová, tak začneme točit klip. Mm-hmm. A vy jste přinesli sebou nějaký klip, to je klip k jaký písničce? To je klip vlastně k písničce For the Truth You Must Fight a ještě k písničce Getaway, mm-hmm. kterou si pustíme, každopádně jsou to obě písničky z první desky. Tak si můžeme pustit oba dva, tak nějak jenom, aby jsme nakoukli, jakou hudbu děláte a co k tomu točíte. Jinak vy budete mít dneska ve čtvrtek koncert. Bude to velký koncert, kde to bude? Ten koncert bude v pražském klubu Futurum. Takže bude od 8 hodin, všechny moc srdečně zveme, moc rádi bychom vás tam viděli. Představí se tam švédská zpěvačka Veronika Padilla. Přesně tak, která byla třeba na Sázava festu a hlavní část večera teda bude patřit nám. Bude to velký setík, zhruba tak skoro 2 hodiny. Dvě hodiny budete hrát. Hmm. Ještě bych možná mrknul na vaše internetové stránky, tam se můžou lidi dozvědět mnohem víc o vás. Jasně. Je www.backoffice.com a je to psáno foneticky, trošku nečekaně, takže backoffice. Krásně. My si to napíšeme tady do grafiky, aby to bylo lépe čitelné. Na kluci, jak to vůbec vzniklo, Back Office? To vzniklo tak, že já jsem pracoval v hotelu, nosil jsem tam kufry. A když jsem bylo tam spoustu volná, jakože si neměl co dělat, tak já jsem se tam jednou sednul a koukal jsem na tu místnost, která se právě jmenovala anglicky Back Office, kde se tam vždycky řešily nějaké věci, já jsem nevěděl co. A napsal jsem si to na papír, nevím z jakého důvodu, prostě foneticky, a říkal jsem si, je, to je dobrý, až jednou budu mít kapelu, se kterou to budu myslet opravdu vážně, tak to bude se jmenovat Back Office. A pak nastal ten čas, že jsem teda jako udělal kapelu, která se jmenovala Back Office, a od té doby to tak je. Mm-hmm. Ještě než se rozloučíme, kluci, teď jsem si vzpomněl, že vlastně vy, i přesto, že děláte ten pop rock, dá se to tak říct, tak jste zabrousili trošku i do taneční hudby. Michael C. vám dělal remix vlastně písničky Calgary. Mm-hmm. Jak k tomu došlo? My jsme k tomu dospěli, takže vlastně ta první deska ta byla opravdu v takových těch mantinelech toho pop rocku a my jsme si říkali, uděláme teď něco trošku jinak, zkusíme tam trošku elektroniky do toho vložit. A tak jsme udělali písničku Calgary, která měla už takový trošku taneční rytmus, něco tanečního v tom je. A pak vlastně jsme to dali Michaelovi, který s tou udělal vyloženě jako taneční věc. Mm-hmm. A tím to vlastně vzniklo, že jsme si řekli, pojďme zkusit něco jinak, maličko jako prolomit ty bariéry, jako které jsme si sami vlastně nastavili. Jo. To je, tím to bylo, no. Tak jo, tak kluci, já vám moc děkuju, to byla kapela Back Office, jinak ještě teďka pořešíme trošku ty volňásky na ten váš dnešní koncert, abych se tam rád podíval, nemám zrovna teďka prachy, tak když tak na mě počkejte takhle, tamhle, tam je Back Office, takhle, tak já tam pak dorazím, já tam pak dorazím, Back Office, no. Tak se mějte, kluci, taky, čau, ahoj, díky za návštěvu, ahoj, čau, ahoj večer, tam takhle doprava, jo, okay, hned jsem tam. Krásný. Kluci z kapely Back Office šli do naší tady Back Office, na UPC Express, já za něma za chvilku půjdu, ale ještě než odejdu, mám tady pro vás věci, které mi tady kluci nechali. Jsou to jedna, která dvě CDčka, For the Truth se jmenujou, a potom taky dvě kartičky podepsané kapelou, jo. To je teda něco zejména pro faninky. A teď pozor, dva z vás si můžou vyhrát po jednom CDčku a po jedné kartičce. Jediný, co pro to musíte udělat, je, jako vždycky v Party Servisu, když soutěžíme, odpovědět na naší soutěžní otázku. Dnešní soutěžní otázka se týká rozhovoru, který jsme tady z Back Office dneska měli, takže pokud jste pozorně sledovali, budete znát odpověď. Ptáme se vás na to, jaký DJ zremixoval písničku Calgary od kapely Back Office. Za A to byl Michael C, DJ Michael C, anebo to byl za B DJ Tiesto. Tak, zapalte mozkové závity, popřemýšlejte, popřípadě se koukněte na internet nebo něco podobného a až se to dozvíte, posílejte SMSky. Tady je tvar ETV Mezera Party Mezera Ačko nebo Bčko, k tomu samozřejmě kontaktní údaje na sebe a pak už jenom odesílejte na číslo, který vidíte právě pode mnou. Držím vám pěsti a tohle mám tady jdu schovat a až vyhrajete, tak gratuluju. Zítra v Party Servisu, ahoj!